Koleda jako píseň, rituál i společenská událost. Vánoční koledy nebyly podle odborníků z Etnologického ústavu Akademie věd jen hudbou, ale přirozenou součástí života. Jejich původní význam dnes vystupuje do popředí i díky digitálním archivům. Slyšíme skladbu Chtíc, aby spal od Adama Michny z Otradovic v podání souboru Muzika Bohemika. Koleda znamená hned několik věcí. Kromě té písně je to obchůzka, taky dár, protože chodíme si pro koledu. Dnes je koleda, to znamená, že to je i termín. Koleda původně nebyla podle etnomuzikologa Zdeňka Vejvody z Etnologického ústavu Akademie věd jen píseň, ale celý společenský rituál. Že to hraje z reproduktoru nemůže nikdy to skutečné lidské společenství nahradit. Na našem sadě jabloně zelený, na tom jablo... Milostnou koledu Na našem sadě hraje a zpívá Zdeněk Vejvoda. Trhala je tam jedna panenka. Koledník přednesl přání a dostal ať už jablíčko nebo hubičku. Jsme tady v žánru milostných koled. Vínek zlatý, to jsem dostala, koledy taky. K těmto koledním pokladům, nejen vánočním, se dá dnes dostat výrazně snadněji než dřív, a to díky portálu písňovna.cz, vysvětluje etnomuzikolog Matěj Kratochvíl. Písňovna je vlastně jakousi veřejnou tváří archivu lidových písní a tanců Etnologického ústavu Akademie věd. Etnomuzikologové připomínají, že koledy nebyly jen kulisou Vánoc, ale živě provázely řadu událostí po celý rok. Marek Gensl, Radiožurnál.